Čauec, mafiáni, vítám vás ve 34. díle značkové show. A zrovna teďka dejte odběr, protože tahle show vás baví, rádi to sledujete a chcete každou novinku hnedka první. Probudím se včera. Tak strašně kecáš. A zjišťuju, koho mi to ta režie sem nepozvala. No, přece krásnou, úžasnou, skvělou mladou herečku Evu Josefíkovou. A je tady. Ahoj Evi, čau. Co čteš? Hele, na podzim hnusně v noci tma, prostě jsem jednou začal běhat. Tady je seznamka. Počkej, tady je taková ta paní. Hledám, že to hledá manželství, No, byl krok špatným směrem. To je taková ta paní, co... Nedokážu být věrná. To má ale blbý teda, jo. To je mi jí trošku líto, no. Jo, to tak bývá v manželství, no. To někdy, ty dohry jsou to zajímavý. Já nevím, ty máš takový zkušenosti? No ne, to až někdy jindy. Potom zase jiný pořad, jo? Pořad. Který film Češi naprosto nesnáší? Který film Češi naprosto nesnáší? Tak Češi naprosto nesnáší filmy, ve kterých třeba není humor, nebo které jsou takové pomalé, kde třeba jsou nesympatičtí herci, nebo kde se třeba probírá nějaké nepříjemné téma. Češi nesnáší filmy, které třeba, nevím, nejsou ani úplně české. No. Češi, protože mají rádi české filmy a rádi chodí do kina na české filmy. A stačí to? Jo, jsi dobrá. Ty jedeš. Jo, díky, no, jako raketa. Který film Češi naprosto nesnáší? No, toho žraloka myslím. Toho žraloka, upír žraloka, útok něco takového to bylo. Útok z hlubin. Ale prosím tě, to bylo naprosto katastrofické. Tam normálně ten žralok, oni ho dělali z plastu a mysleli, jako, že lidi uvěří tomu, že je živej, ne? A to byl jako jeden z nejdražších hollywoodských filmů, ale prostě žraloka udělali plastovýho, ale efekty v počítači, všechno drahý. Trapas. Tam prostě a vyšla jako nějaká studie o tom, že Češi nesnáší tenhle film. Ano, přesně, statistika. A měřili to podle... A já ti pomáhám, ježišmarja, s tebou vedu... Proč jsou Angry Birds naštvaní? Tak komu? Ne? Angry Birds jsou naštvaní, protože jim nikdo neplatí za to, že tam prostě musí hopsat jak magoři v té hře. A taky navíc nemají žádný bonusy za to, že to teda kupujou třeba i starší generace lidí, což se stalo mému dědečkovi. Můj dědeček si to koupil a normálně teďka tam takhle mačka do toho telefonu a oni jakoby tam hopsali a on moc si myslel, že musí rozbít ty ptáčky. Takže on do nich takhle ťukal do těch ptáčků. A ono to pořád nic nedělalo a tak zůstal na prvním levelu. A proto byli naštvaný ty ptáčci, protože do nich furt někdo ťuká. A to prostě když vás někdo ťuká, je to dobrý, je to strašný. Já to nemám rád, že mi taky někdo ťuká. Ťuk. Evičko, proč jsou Angry Birds naštvaní? Angry Birds jsou naštvaní, protože mají strašně hustý obočí a to já dost dobře znám, protože když jsem byla malá, tak jsem měla strašně hustý obočí a normálně si ze mě dělali srandu, že jsem Brežněv a mám z toho doteďka trauma. Ne, a proto, to by taky. Proto právě jako chápu a naprosto Angry Birds, že jsou naštvaný, protože prostě s tím obočím se nedá jako úplně dobře plnohodnotně žít, jo. Ale pak kdyby jim těm Angry Birds někdo vytrhal to obočí, tak možná potom by to vlastně bylo báječný a všichni Angry Birds by už nebyli Angry Birds, ale byly by Happy Birds. Já jsem třeba na to hrdý. Já nemám ráda banány, to jsem asi v blbý show tady, že jo? A tak to... Proč mám ty jsi dost drastická, se nezdáš. Já jsem menší a ty vypadáš hladovej, dej si. Tak jdem. Tak fakt jo. Je to zdravý. Co myslíš? Banán? Ty to fakt nejíš, jo? Vím. V poklasu nejdeš celý? Jako, myslím banán. No. Ach bože. Mami, kam jsem se to dostala? Čeká vás výzva Doplň větu. Doplň větu, OK. No, tak jdeme na to. To je v pohodě. Kdysi. Včera. Jsem. Chodil. Na. Pěškách. Tečka. Ale. Nevím. Kde. To. Celý. Vlastně. Možná i. Možná. Bylo.
asi jsem Berlíňan. Tečka. Já. Píše se. Že Motýlek. berlínský Bavlněný. je Něčím. zvláštní. Co? To Asi. bude. Otazník. Hádáme Se. o Původ. původu. O původ, hádáme se o původ tohoto. Měst... Nechci jít do tohoto tématu. Původu tohoto dne. Je Úterý. otazník, Středa. otazník, Sobota. otazník. Vykřičník. Ne... Neděle. Vykřičník. Ach jo. Báječný. Tak, sedíme tady s Evou Josefíkovou, herečkou. Evi, přežíváš zatím tento pořad? Je to netradiční formát. Přežívám. Jo, je to v pohodě. Není to pohádka, veď? Je to takový crazy. Je to crazy. Je to crazy. Je to crazy. Ale my jsme tady proto dneska, aby jsme pomáhali. Jo, Ano. náš pořád je pomáhá a zároveň lidi baví, což je fajn, doufám. A tady jako všechny celebrity před tebou dostaneš náš charitativní banán. A tvým úkolem je tento charitativní banán vytražit za co nejvíce peněz, jako všechny osobnosti před tebou. Tak zkusím. Vítěžek, ty jsi nastartovaná. No vypadá mnohem líp, než ten, co jsme jedli před chvilkou, To byl víš? faul, no, to byl faul. Takže ten, vlastně veškerý ten výtěžek jde nadaci neziskové organizaci Your Chance. Super. Což je organizace, kterou ty dobře znáš. Já protože je teďka... dobře znám. Ano, no. povídej něco, řekni něco našim mafiánům. Ne, tak já jsem jednou z patronek projektu Začni správně, který vlastně pomáhá mladým dětem, nebo vlastně už skoro dospělým, mladistvím, abych to správně řekla. Prostě jako mladistvím z dětských domovů vlastně ulehčit nebo tak nějak jako pomoct s tím krokem z toho děcáku. Jakým způsobem, jestli máme, každý měsíc máme setkání a tam řešíme třeba jedno setkání je na téma finanční gramotnost. Teď jsme měli třeba setkání na téma vztahy, bydlení, práce a podobně, takže vždycky se tam tak jako navzájem obohacujeme a říkáme si různé zkušenosti, nebo tam přizveme třeba nějaké jako odborníky, kteří nám o tom ještě něco poví. Mě ještě nevolali, takže je to dobrý. Odborník na humor. Já říkám, mě ještě nevolali, je to dobrý. Má to naději ještě nějakou, že? Ne, tak až budeme mít nějaký setkání na téma humor, tak je pozveme. Dobře, já udělám rozbor, já udělám analýzu a statistiky. Jo, prosím, a čísla. Nějaký grafy hlavně. Grafy, ano, mám připravený v šuplíku. Tak, a dostáváme se z mého šuplíku banánu, tak takže moc tady ráda. ho dostáváš. Já ti takhle vyšlu. Tak mě vyšli, tak já jdu. Nejdi, a good luck. Díky. A vy pojďte, jo, dobrý, dej to, čau. Pojďte sem, mafiáni, vy nikam nechoďte. Podíváme se na Evičku, jaký to jde pěkně na ulici. Tak, já se teď vrhám do víru velkoměsta a doufám, že tady ten banán prodám za úplně největší možnou částku, jakou ještě nikdo vůbec jako za banán nikdy nedal. A výtěžek, režie, tohle, za co prodám ten banán, tak to ještě zdvojnásobí a všechno to bude na Your Chance, Začni správně a všechny ostatní projekty. Tak jo, tak vydržte palce. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli třeba nemáte chuť na banán a nemáte chuť udělat dobrou věc a něco... Je to fakt zajímavý projekt, já mám v sobě jenom bankovky a jsem chudej student a asi to rád kupujete. Zkuste to u někoho jiného, ale je to fakt dobrý, líbí se mi to, Tak díky. jo, dobře, tak dík, mějte se, naschle. Why do you have the banana as a because that's the symbol of značková show, the charity YouTube show. You will be in YouTube if you're okay then. Sure. Ja, bare småpenger. Jeg er ikke så... Okay. Så da gir du de småpengene her. Jeg kan kjøpe det for... Jeg kan kjøpe det for... Det will be, jeg kan gi 200. Je, tak moc krát děkuju. Nevadí, že takhle vyhrám Tak jsme zpátky v našem studiu s Evičkou Josefíkovou, tak Evi, jak to šlo?
No vypadá to, že jsem nepochodila, No. ale pochodila jsem velmi dobře, protože jsem potkala 2 velmi milé cizince, kteří mi dali 210 korun a k tomu mi ještě vrátili banán. Fakt ti ho vrátili, jo? Jo. No tak... Ušetříte. No to se právě hodí, takže No. víš, jak to je, takže dáme další osobnosti, to jsi moc hodná, mně se líbí, jak jsi jakoby myslela na tu ekonomickou stránku věci, protože to málo kdy naši hosté myslí. Výborný, takže ti moc děkuji. A nebo třeba to bude další banán na takovou tu konzumaci za trest, no, on co jsme zhně měli do spolu. příští neděle No, zhně, to máme další, si myslím. Ale právě pan cizinec vytahoval napřed těch 10 korun a to jsem se fakt lekla, že mu budu muset poděkovat a jít o dům dál, ale potom vytáhl ještě bankovku, No, takže jsem velmi spokojená. To bys mu nedovolila, to si myslím. Asi ne, no. Tak, jdem to zaúčtovat, jo? Jo. I love charity. Charity. Tada! 210. A já přidávám taky 210 korun. Já to musím najít. Jo. Je to tam? Je to tam, takže 210. Jo, 210. Takže 210 korun přidáváme my. Ježíš, jak to cinko, máš ráda cinkání peněz? Jo, ale ještě trošku větší cinkání. Takhle. Taky dobrý. Tak je dobrý. To takhle my chudý tady cinkáme. Tak. Takže takhle, ale co? Snaha se oceňuje a hlavně je to na pomoc dobré věci. Přesně. Což je úžasný. A já zavolám rovnou naši Kassandru, Kasi. Ona sem přijde a vyhodnotí tvé pořadí. Tak to jsem zvědavá. Takže Kasi? Ahoj mafiáni, já se strašně moc omlouvám. Tomáši, promiň, Evičko, taky moc promiň. Mě totiž můj agent řekl, že dneska jdu na pohřeb. A on to prostě splet, no. Cože? No on mi řekl, že jdu na pohřeb a prostě já jsem na to nějak úplně prostě nemyslela, já jsem mu hrozně věřila, už to nikdy neudělám. Takže jsem tady. A proto jsi takhle oblečená? No. Tak jako jdeš na pohřeb? No. To byl nějaký ale radostný pohřeb, ne? Ne, tak já tam chodím vždycky stát a brečet. A nějaká veselá, nezemřel nepřítel nebo nepřítelkyně? To já nevím, kdo. A pozvali tě? Nevím. No, já tam vždycky jsem s kámoškama, s Pamelou, takhle stojíme a děláme. Ježiš, to máš takhle nacvičený. Utěšit trošku. Ne, ale to je báječná profesionální plačka, já myslím, že to je záměr, Kolik ne? ti platí, prosím tě, Kasi? Právě, že dost. To je ale excelentní výkon. A vy dokázala bys to takhle? To nevím. To asi ne. Ale je to Já alespoň tolik, co jsem třeba já jako vydělala? Nebo Jo. ještě víc? Je to tak kolem 210 000 euro. Aha. Takže tam to je ta číslovka, takže to je dobrý. A prosím tě, Kasi, jenom můžeš nám ukázat jako jak se připravuješ před tím zrcadlem, co děláš? Já se taky podívám na video, vstupnu před zrcadlo a takhle zkouším a dělám. No. A ono ještě neznamená, vždycky jsou 3 druhy. Ano. Je decentní brečení, hodně velký brečení a potom tragický brečení. Dobře, tak pojď to decentní. Takhle. Decentně. To je strašný, Kasi. A další A to ještě? druhý? To druhý. No. To už musí být víc zvuků. Tak tak. A to tragicky si Vrátíme se zpátky. Počkej, a to ještě poslední otázka, a to tragicky si použila při jakém pohřbu? Ještě ne, právě. Ještě ne? A to musí zavřít někdo hodně významný, ne? Právě. Ještě nikdo nezemřel. No jo, tak pojď to. Takže, vrátíme se zpátky. Evička vyměnila charitativní banán za 210 korun. My jsme k tomu přidali další 210 korun. To znamená, že posíláme neziskové organizaci Your Chance 420 korun. Dobře Tak. to spočítala. A Evička. Kde si myslíš, že jsi skončila, Evi? Já bych to typovala, že jsem skončila nějak na chvostu první třetiny. Skončila jsi 11. 11 dobrá, ne? Dobrá. 11 je dobrá. To je dobrý místo. A Evi, jsme úplně v závěru našeho pořadu.
A já ti chci moc poděkovat za to, že jsi dorazila, že jsi podpořila dobrou věc, protože naším sloganem pomáhejte a bavte se. A já vím, že to máš blízko, protože jsi hodně součástí různých neziskových akcí, kde pomáháš, podporuješ. Snažím se. Takže to je moc fajn. Chceš něco vzkázat na závěr mafiánům? Mafiánům? Ano. Mafiánové, buďte hodný mafiánové. Buďte hodný, ok. Takže přeju ti hodně úspěchu v tvé kariéře, hodně štěstí. Díky a snad zase třeba někdy příště. Děkuji za pozvání. Díky. Ahoj. Ahoj, čau, čau. Takže já tě odkouzlím. Jo. Tak Evička je pryč a my jsme v samotném závěru tohoto dílu. Já vám chci moc poděkovat za to, že sledujete značkovou show. Dál samozřejmě dejte odběr, pokud to ještě nedáváte. Mým dalším hostem příští neděli od 19 hodin je mladá úspěšná herečka Kristýna Maléřová-Podzimková. Máte se na co těšit a do té doby, však víte, mějte se značkově. Líbil se vám díl? Koukněte na další tady vpravo. A chcete mít více informací a sledovat naši show? Přidejte si nás na sociálních sítích.